Vítejte v Bulharsku, kde se sny o bydlení u moře stávají skutečností. Představujeme vám nádherný apartmán 2 plus KK o rozloze 56 metrů čtverečních, který se nachází v exkluzivním komplexu Villa Romana, situovaném v malebném letovisku Elenite. Tento apartmán je dokonalým útočištěm pro rodiny, investory i ty, kdo hledají klidný únik z ruchu velkoměsta. Prostorný obývací pokoj s moderním kuchyňským koutem nabízí ideální prostor pro rodinné večery, zatímco útulná ložnice zajišťuje maximální pohodlí. Z velkého balkonu si vychutnáte úžasný výhled na okolní přírodu a klidné západy slunce. La Romana je součástí prestižního Royal Club Victoria, kde můžete využívat bohaté vybavení včetně bazénů, relaxačních zón a dětských hřišť. Celý areál je obklopen přírodou, kde se borovicemi porostlé hory setkávají s teplými vodami Jižního Černého moře. Pláž je vzdálena pouhých 400 metrů. Elenite je ideální destinací pro ty, kdo hledají klid a relaxaci. Na rozdíl od rušného slunečného pobřeží nabízí tiché ulice a malebné pláže, které jsou ideální pro rodiny s dětmi i pro ty, kdo touží po odpočinku. V blízkosti najdete restaurace, bary, obchody i veškeré služby, které potřebujete pro pohodlný pobyt. A pokud hledáte ještě více klidu, nedaleký Svetivlas vás okouzlí svými méně přeplněnými plážemi s jemným zlatým pískem a čistým mořem. Naše společnost Moje nemovitost u moře vám nabízí tuto jedinečnou příležitost investovat do nemovitosti, která uchová hodnotu vašich peněz a zároveň vám poskytne úžasné místo pro život nebo dovolenou. S námi je váš sen o bydlení u moře na dosah. Neváhejte a kontaktujte nás ještě dnes. Objevte kouzlo Bulharska s námi a začněte si užívat každý okamžik ve svém novém domově.